Čau lidi, já jsem Korby a vítám vás u mýho prvního videa z hry Shakes and Fidget. Dnešní video bude čistě informativní. Řekneme si něco o mých 4 postavách, které hraju. Tyto 3 jsou takový free-to-play účty, který mám už hrozně dlouho. A tady je moje hlavní postava na EU 10, kde momentálně hraju nejvíc aktivně, kde i houbařím a hrotím to tam prostě. Začal bych tady, takhle odzadu, nebo si to můžeme srovnat, začneme od té mojí starý, ale nejmenšího levelu. Je to průzkumník Legolas. Já jsem tu postavu začal znova hrát před 14 dny, takže se ji snažím dát nějak dokupy, nějak prostě to tady všechno vylepšit, všechno změnit. Jak můžete vidět, nemám ani elixíry, mám tady Raptora, protože jsem neměl houby. Ještě jsem je nedobil. Tady si dáme těžit další gem. Houby jsem ještě nedobil. Mám to možná v plánu, uvidíme jak se dnešní video bude líbit, jak se nám to tady rozjede. Kdyby se to rozjelo, tak mám v plánu dobít houby i sem. Je to mezinárodní 48, tím, že jsem tady dlouho nehrál, tak jsem se strašně propadl v té síni slávy. Ale na takovou tu fun klikačku, já si myslím, že to je boho. Další postava je Fix z českého S13, nově je to Fuse 16, kde vlastně je i Kugi, který ho určitě znáte, se svým cechem Mirror of Time. Tady ten server přemýšlím, že si fakt nechám jako jenom tak čistě free to play na nějaký klikání. Ta postava není špatná, ale tím, že je to ta fúze, tak mi přijde už prostě zbytečný, jako kdybych jsem tady měl level 400, tak možná bych se jako dál snažil, ale s levelem 300, když jsem 15. tisícátej v síni slávy, tak prostě nevím, taková ta free to play klikačka, když přes den nemám co dělat, je fajn. Moje další postava je tady Torin Pavéza, mezinárodní 57. Můj moje nejnovější postava, která je jakoby jakž takž, dalo by se říct, zachovalá. Taky jsem to zapnul před týdnem. Zapnul jsem všechny tady ty vlastně staré světy, co teďka vyšla EU 10, nejnovější, kde hraju, ke který hned rychle přejdem samozřejmě a ukážeme si tam toho trochu víc. Já jsem to tady chtěl ukázat, že to jsou vlastně jako moje postavy. Hele, tady si můžeme nastavit duše, super. Extraktor. Chtěl jsem ty postavy jenom ukázat. Je možný, že se z nich objeví někdy nějaký video. Podle mě třeba například tady Storina, kde si chci dát nějaký final push. Těch podzemek tady, který by se dali napušovat, je dost. A chci si ten final push vlastně dát hlavně předtím, než začnu Dungeon Stop. Tady jsem 12. Takže ještě to není tak zahozený. Ještě se tady dá něco vyoperovat. Tady mě padají už vlastně i sami o sobě legendární gemy. 1, 2, 3, 4, 5. Tady čekám na novou zbraň. Takže tady by teoreticky ještě šlo něco udělat. Když my se na to podíváme, můžeme si tady zkusit rovnou podzemko. Já tady mám poměrně hezký šance na toho velerukáva, který by mohl padnout. Když dám hodně krytů a hodněkrát za sebou, teď se to nepovedlo, ale kryt slušnej, nevadí, teď se to nepovedlo. Ale jenom jsem chtěl ukázat, že to je jedna z postav, ze kterých se možná bude něco objevovat, ale moje hlavní postava, momentálně nejdůležitější, můžete vidět, tady mám houp dost, equip na zkušenosti, 5 kvalit, všechno tady mám připravený. Runy dneska budu skipovat, mám tady 7denní skip, takže dneska tady ty runy jenom takhle celý den naklikávám, abych se mi chce nejvíc před půlnocí skipnul. Teď máme 21:46, takže ještě něco určitě naklikám, ještě se tam nějaký runy vytěžej. Jsem tady 265, ale hodně se to tady míchá. Jak je to nový server, je to tady hodně na sobě namačkaný. Když se tady podíváme například do arény, můžeme si tady zkusit útok třeba třeba na doma. Úplně klidně. Hynuli jsme se. Já jsem si neprohodil, jo, jasně, tak to je hezký. Takže to máme první fail hned takhle na video. A tak počkat, zkusíme si ještě jednou, ať jenom vidíte.
jaký jsou tady šance, nebo jak to prostě... Hynuli jsme se, ale moc jsem teda neubral. To se chci teda podívat na ten souboj. Jestli se Aaron taky totiž nahýloval hodněkrát. Nebo jestli jsem mu jako fakt tak málo bral. Ne, taky jsem nahýloval. Tak to byl hezký souboj dvou Demon Hunterů. Tak se chci kouknout. Jasně, tady jsem se hýnul já. Teď se hýlne ještě jednou on. Teď já. Teď už je konec. Jasný. Takže 17 hned pozic nahoru, tím, že já jsem vlastně tam 2 útoky prohrál, takže to neuvidíme. Tady mám všechno dneska odklikaný. Tady kostkaře máme. Mazlíčky tady máme rozjetý slušně, bych řekl. Když se na to podíváme, v pevnosti jsme 32. S tím, že jsem toho moc nenaskypoval. Třeba tady v porovnáním s Dream Hunterem, nebo tady s Freyou, která teďka asi jede určitě, no, divný, že má štít, že by jela to, jo, na háče nudistů. Ale nechala si štít, tak to je zvláštní, to nevím proč. Takže v té pevnosti my jsme 33. Mazlíci 75. Podsvětí 122. Zkázal jsem jeden útok. Pevnost si můžeme ukázat. Pevnost 11, hokej 11, to je jasný. Pokladnice 7, akademie 6, kasárny 5, protože mi nevadí prostě ty útoky dávat. Lom mám na 8 a tady to mám jediný vylepšený na 4. Kvůli tomu věhlasu. V síni slávy, aby jsem se dostal trošku nahoru. Nemusíte se bát. Vy když si postavíte ty budovy, ale nebudete stavět ty obranné jednotky, tak se nic nemění a zůstáváte furt pod tou jednodenní ochranou. Takže my si tady teďka vyklikáme těch 15 útoků. Ty suroviny, jak můžete vidět, někdy je to bída a nechápu, jak je to možný. Ale jinak, podle toho, kolik já těch surovin mám našetřený, tak je to super. Vždycky, když tam mám něco takhle dva horší, tak si dám hned tady proti útok. Super, 21 000 ku 5, pecka. A když je to takhle ty 4 000, 2 000, tak zase nechci úplně ztrácet čas hledáním toho protiútoku. Podíváme se, na koho tady ještě můžeme. Tady je ten Elon Musk, když tak se k němu vrátíme. Mafia. Nemám tady nic uloženého, takže to takhle jenom rychle prolítnu. Myslím, že Zeniba, jo, ten dává celkem slušný suroviny. Já to jenom rychle prolítnu, ať už nezdržu. Psychopat Bear. Tady je ta Freya, ta dává přes 70 000, teďka bylo 30 000. Některý ten útok je slabší, některý útok je lepší. Když se podíváme do podsvětí, mám ho taky poměrně slušně rozestavěný. Srdce na 9, extraktor 8, gladiátor 8, skřetí jáma trolí blokáda na 1, zlatý důl jsem si trošku vylepšil, adventuromat na 2, mučír na 4, správce 6, brána 7. Mohl bych jít dát na 8, ale já chci šetřit teďka na extraktor. Chybí mi pár duší, takže to už si počkám. Jinak, co bych vám ještě tady ukázal z nového světu. Jsem v cechu Sladký domov. Myslím, že jsme určitě jsme top 1 cech, protože když se podíváme o jediným českým lepším cechu, vím, je tady Kotvareň, 510 rytířů, průměrný level 191. My máme 524, průměrný level 216. V týmu je s náma Gilmák, který ho určitě můžete znát. Je možný, že z Kubyho streamu budete znát Sobola. T1000 je taky možný, že budete znát. Foxler. A já si myslím, že možná ještě budete znát ze streamů od Kugyho. Kde ho mám? Tady. Skrimého. Měli jsme u nás cechu i Garetuse, který bohužel skončil. Tady mám už postavy, který teďka, ale tady mám ještě tohle, hned můžeme dát za hubu. Teď se toho zbavíme. Smažu, mám tady už připravený do podsvětí. Teďka vlastně útočíme na Hana, anebo tady na Skreona, který je lepší volba. Protože u Hana je možnost, tím, že je Demon Hunter, že se může oživit. Skreona je mák, takže tam je to úplně skvělý.
my si můžeme ukázat podzemka, jak jsme tady na tom. V Tornádu 201 šetřím si ty tornáda, vlastně dneska je čtvrtek a od zítřka začíná event, no další. Epické štěstí, epická nákupní hrdečka, nikutí železa, zametení přihlasným prahem, jsou to vlastně skoro identický eventy, co byly posledně. Ale šetřím si ty tornáda s tím, že tam ty epiky padají často, což je vlastně jeden z těch novějších upgradeů, dalo by se říct. Ve věži jsme v 62. v 62. patře, takhle. Všude mám, jo, všimněte si, já mám strašný štěstí na žlutý gemy. Nechci je skipovat, protože celý ten skip 8hodinový trvá, stojí 53 hub a hub mám sice zásobu, není problém je i dobít, ale je mi to líto za ty gemy. Jo, to si radši počkám. Už se to pomalu vyvažuje, já teďka vlastně vylepšuju jenom takhle obratku. Ten základ je 1844 ku 1720, takže já to furt držím jakž takž vyrovnaně, ale musím vyměnit určitě jeden ten výdržový gem. Lego gem za 6. místo, což jsme absolutně ani nečekali u nás v cechu, protože nijak jsme to nehrotili, nikdo z nás nějak extrémně nepušoval, nikdo z nás se netlačil, tak aby jsme se dostali do topky, takže my jsme spokojení, dost si myslím. Lego Game jsme dostali 4 miliony v tom levelu, co jsem byl, když se to ukončilo, tak bylo super peníze a zásoba surovin. Já jsem vlastně už něco rozpoužíval tady na nějaké vylepšení, něco na nějakou dírku, na nějaké vynětí toho drahokamu, jelikož jich bylo dost. Tak jsem pošetřil houby. Prostě to by bylo teda o cechu. Když se podíváme do topky na Němce, kteří se klasicky utrhli, ještě není level 300, žádnej, což se divím, ale třeba tady Mašle 295, 275, Nick-Nack, Mák, což je skvělý, Reinden 288, tyhle jsou pěkný, ale tím, že jsou to Němci, kteří prostě většina z nich po týdnu přestane hrát, což si můžeme dát důkazem, například tady T900 320, myslím, že tady ten zrovna hráč dostal ban, ale on byl 232, snad třeba 4. den serveru. Ale jako důkaz, kdo přestal hrát, Stopky, který si držel top 10 pozici celou dobu, nevím, jestli ho najdu, on bude určitě někde tady kolem nás. Dostal se tam taky během 5 dnů. Nenajdu ho. Když ho najdu, tak vám třeba jméno napíšu, jo, mám ho, Turor, level 259, to je asi 5. den serveru, ale přestal kompletně hrát, už přestal, nevím, jestli dostal ban, nebo jestli prostě přestal jako z ničeho nic. Vím, že v těch game minerech jednoho člena tady měli slabšího, tak koukám, že už ne. Vím, že jeden dostal ban a založil si novou postavu a expeloval znova. A je možný, že stihnu asi takovýhle nějaký level už, no. Nevadí. Na co my se můžeme ještě v rychlosti podívat je věž, kterou teďka já se snažím dávat co nejvíc kvůli goldům a kvůli tomu, že nepadla, ale my zkusíme si 2-3 houby. Je dole, super. Boty na všechno, 244. Ty boty se dají použít i na mě, samozřejmě, protože mám varový epiky, varový itemy. Brnění je docela dobrý, ale já mám lepší odolnost proti ohni, co má tady náš Bert. 224, super, takže to my mu hned nasadíme. Ten kámen je horší, já si dovolím mu tady dát jeden výdržovej, protože on žádnej nemá. A tady ten totiž měl rád vyjmu a vyměním ho tady za ten, co měl naštěstí dočasně. Takže to byl super upgrade Berta. Zkusíme si teda ještě dál, co tady máme, dokud ty varové padají lehce. Další boty na 300 tis. Zlato. 290, kolik? 4, jo? My máme 266. Ale to brnko je o dost horší. Zlato. Já se tady nechám. Protože
tím, že bude od zítřka Epic Event, tak já si vlastně s těma 5 kvalitními gamama vytočím mnohem lepší věci. Si myslím, že už budou daleko věci třeba přes 320 padat s těma. Hodil jsem dneska do záchoda jsem hodil. Už máme auru 4. Ale můžeme si dát zase arenku, ještě se tady naklikám. Tak si ještě ukážeme třeba tady proti Necromancerovi, schválně jak ten souboj bude vypadat. Jsem na to zvědavej, protože proti němu ten heal funguje taky. Ale ten Necromancer dává jako fakt pěkný rány. Naše šance teda jako jediná v tom případě je nějaký heal proti Houndovi, který mi dal 9,8 milionů. Hezky, no, to bylo hezký. 5 milionů goldů. Klikám si to zase sem. O goldy nouzy zítra při Epic Eventu mít určitě nebudu, si myslím, protože myslím, že minimálně 20 tornád padne. A když si můžeme zkusit ještě věž 10, 15, 6, takže to si myslím, že zítra vyklikám taky. Navíc tady mám už pěkný procenta na Hrubiana. Mám tady pěkný procenta na, jestli se nepletu, tady ve stěným, na zelenýho Rexe. Zkusíme. Procenta vím, že tam jsou. A na ty tornáda. Chtěl bych vás tímhle ještě teda pozvat na zítřejší stream, který bude pod tímhletím odkazem. Já jsem ještě dneska vložím odkaz na YouTube channel, na tenhle nový YouTube channel vlastně. A budget na zítřejší stream bych viděl třeba tak na 2000 až možná 2500 hub. Uvidíme, jak to bude padat, uvidíme, co všechno popadá, uvidíme, jak moc se vylepšíme. Ale budu rád, když přijdete, budu rád, když se dostavíte. A myslím si, že budu začínat kolem 7 hodiny. Ještě bych si to určitě upřesnil tady v poznámkách. Takže budu rád, když se dostavíte. Já si myslím, že pro dnešní první video je to vše. Takhle 4 postavy, ze kterých můžeme očekávat nějaký content. Nejvíc určitě tady Scorbyho. Do budoucna plánuju na novém serveru dát si nějakou třeba ekosérii, kde si dobiju maximálně třeba první 3 ty peky vlastně. A s tím se pokusit dostat co nejdál. Když se vám video bude líbit, bude tady nějaký ohlas, budou lajky, budou třeba po příkladě i nějaký odběry, tak o nějakou další postavu z těch nových serverů, tudíž EU11, kde pojedeme nějak eko, si můžeme udělat i soutěž, když budete chtít. Nebo soutěž. Jedno po případě z vás pak můžu vybrat a dám mu tu postavu. Tady mám ještě nějaký postavy, který jsem ožilil, který už nehraju. Tady je taky slušný level, nebo slušný. V té době, kdy já jsem hrál, to byl ještě slušný level. Ale 4 postavy takhle mi stačí, kterým se chci věnovat. A já si myslím, že to je vše. Pro dnešek. Tady máme vybráno. Myslím, že jsme si ukázali všechno. Shrnul jsem nějaké informace základní. A budu se těšit u zítřejšího streamu. Kdyby někdo zítra dorazil, budu fakt rád. A můžeme pokecat. Ale určitě se uvidíme u nějakého dalšího YouTube videa. Chtěl bych vydávat. Teďka vyjde asi pravděpodobně i ten Epic Event nějak sestříhaný, nějaký to sekání těch podzemek. A potom nějaký pravidelný content, například, nevím, čtvrteční klikání touhy, nebo něco na tenhle ten smysl. Takže jo, tady tím se s váma loučím. Nezapomeňte dát odběr, nezapomeňte dát like. Můžete sdílet mezi své přátelé, který Shakes and Fidget hrajou, který Shakes and Fidget znají a zajímá je nějaký zábavný content. I tady z našeho českého cechu. Jestli tady někdo hraje, je nějaký slušný level, splňuje naše podmínky, neváhejte napsat někomu z vedení a myslím si, že nebude problém se domluvit. Tak jo, tohle je pro dnešek teda už fakt všechno a mějte se. Čau čau.